Dobrý, tak jsou problémy se zámkem kabiny. Minulý kolo se mi stalo, že jsem byl na záchodě v Bystecu, dondu, no mě se zamkl, dondu a nemohl jsem se dostat do kabiny, nešlo to odemřít. Teďka zkouška, jo, sleduj, s tím zámkem, s tím klíčem vůbec neodevřeš, takže když to třeba zamknout a odejít, tak to ani nejde. Píšu do závad samozřejmě, když se to zasekne, finito. Prostě Pražandy nebrat. Jednou, až skončí válka na Ukrajině, tak jim všechny tyhle povedený